Jo, jo. Tak čau lidi, tak se zase hlásíme z dalšího videa. Dneska jsme na krásné procházce tady v lese. Je tu krásně, veď co ní? Rostou tady konvalinky. A dneska vám chceme říct, vrátit se k videu předtím, co je to Lilith. Tak, je to na Soně. Ano, já teď ještě rozšířím, kde to teda doopravdy jsme. Jmenuje se to Kostelík a je to u Sekeřic. A jsme na místě velmi starého osídlení. Toto osídlení tady bylo mezi lety 4400 až 2000 let před naším letopočtem. Takže je to opravdu velmi staré a krásné majestátní místo. Jsou tu nádherné stromy a tohleto místo má neuvěřitelnou atmosféru a my jsme se rozhodli trošičku měnit ta videa nebo měnit spíš to pozadí a místo, kde budeme natáčet videa, takže tohleto je jedno z nádherných a krásných míst, o které jsme se s vámi chtěli podělit. Tak, co je to Lilith? Mm-hmm. Podle pověsti, než měl Adam Evu, tak první jeho partnerkou byla Lilith. A ta Lilith se u vozovky trošku nepovedla, protože byla svéhlava, divoká, nespoutaná, krásná. A protože nebyla, ano, a protože nebyla dostatečně pokorná a hodná a poslušná, tak byla něco jako zavrhnutá a přišla Eva, která byla hodná, poslušná, opečovávatelská, mateřská, partnerská a my ženy v sobě máme obě dvě části. Máme v sobě jak tu Evu, tak tu Lilith. Já jsem na to trošičku narazila v tom předešlém videu. Ta Lilith je něco opravdu, co jsme někdy v životě pocítili a jestli to bylo v době puberty, nebo je to někdy i trošku jindy, tak to byla taková ta svoboda. Lilith je svoboda, kdybych ji chtěla nahradit nějakým slovem. Nemusíte přemýšlet na tom, jestli to, co teď máte, vám sluší, jestli vám to ostatní lidi ohodnotí, že to je správně. Lilith je prostě svá. Vezme si, co chce na sebe, dělá si, co chce, je svéhlava, je svobodná. Potom máme v sobě právě tu Evu a to jsou ty povinnosti, to jsou ty všechny důležité správné věci, které děláme a děláme je správně. Ale vracíme se k tomu tématu právě vzhledem ke vztahům, protože jsem měla možnost pracovat v podvědomí s jednou paní a ta na tom byla vztahově velmi špatně, chtěla opustit svého partnera a nešlo jí to. A ve chvíli, kdy jsme se v tom podvědomí dostávali někam hluboko do její duše, tak jsem jí požádala, aby zavolala svoji Lilith. A když jsem jí řekla, ať teda zavolá Lilith, tak uviděla velkou obrovskou klec a v té kleci klečela nebo téměř už umírala žena, která byla špinavá, zavřená, hladová, žíznivá, tak jsem jí řekla, ať urazí ten zámek. Ať osvobodí svoji Lilith, ať ji oblékne, ať ji dá najíst a napít. Prosím vás, vztah a člověk musí mít v sobě vyváženost, čili harmonii. A každá z nás musí mít Evu a Lilith v rovnováze. Lilith je ta, která vás chrání. Lilith je ta, která za vás bojuje. Lilith je ta síla, která se za vás postaví. A pokud vy sami uvěříte tomu, že nejste dostatečně dokonalé, že máte na sobě zapracovat tak, abyste byli pokorné, pečující, poslušné. A ten partner vás tlačí a tlačí, aby vám uvěznil tu Lilith a vy mu dokonce i uvěříte a uvězníte tu Lilith. Pak ta žena neuvěřitelně trpí. Takže Lilith je ta divoká žena v nás, Lilith je ta svoboda, kterou máme a Eva je ta pracovitá, hodná, poslušná a opečovávatelská. Musíte mít obě dvě části v sobě v rovnováze. A to jak to uděláme? Najít střed a najít rovnováhu je práce na celý život. Aha. Takže v každém případě musíme se to o to pokoušet. Mít nějakou pořád sebereflexi, čili kouknout se sama na sebe a říct si tak v tom vztahu. Mám právo být svobodná, mám právo si zajít s holkama tamhle na víno, můžu tamhle to, můžu tamhle to. A nebo nesmím, jsem spoutaná, nesmím říct svůj názor. Jediné, co můžu jít s manželem nakupovat nebo s partnerem, nesmím nikam ven a podobně. Čili do jaké míry já mám tu svobodu a do jaké míry ji nemám. Takže najít ten střed v sobě je vždycky asi to nejtěžší. No krásný, Soni. Tak. Chceš to nějak doplnit něčím? Asi nechci, no, tak je to náročný, tak se budeme snažit, aby jsme měli 50 na 50, že jo? A já poprosím, dámy,
Zkuste se někdy kouknout na svoji Lilith a v případě, že ji máte uzamčenou, urazte ten zámek a osvoboďte ji. A nechte jí, ať ona koná svoji práci, protože ona je tady od toho, aby vás chránila, ona je tady od toho, aby projevovala svoji vůli a aby ukázala, že jste svobodné bytosti, svobodné, krásné a úžasné bytosti. Krásný, nemáme co dodat k tomu. Dneska se ti to povedlo, Soně, teda musím tě pochválit. Takže my se rozloučíme tady z toho krásného místa a budeme se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně.